Prvních 20 minut jsem byl fascinovaný. A protože jsem dneska spal 3 hodiny a makali jsme na všech 14 koncertech celou noc, tak jsem usínal a nevěděl jsem, co mám dělat. Já jsem všechny jazykolami, já jsem se štípal, já jsem se kousal do jazyku, já jsem prostě přemýšlel, snažil jsem se vymýšlet, učit se, nebo rekapitulovat si učení na státnice a usínal jsem a věděl jsem, že to nemůžu zastavit.